Přestože klasickým adventurám ovládaným myší podle mnohých dávno odzvonilo, čas od času se nějaká objeví, aby dokázala, že daný žánr ještě neřekl své poslední slovo. Procházení detailních obrazovek s přidělenou postavou, hledání, sbírání a kombinování předmětů, rozsáhlé rozhovory a zapeklité hádanky, to vše má pro někoho své kouzlo a to vše v sobě obsahuje nová detektivka Still Alive. Na úvod se seznámíte s půvabnou agentkou FBI Victorie McPhersonovou, které přidělává vrásky na čele maniak vraždící mladé dívky v Chicagu. Na svém kontě má již 5 obětí a nebude-li včas dopaden, jistě to pro něho nebude konečná. Začínáte na místě činu páté vraždy, kde nejprve prohodíte pár slov s kolegy a posléze se dáte do hledání důkazů. Moc toho není. Pár krvavých stop, chomáček vlasů a tajuplný vzkaz. Vrah si s vámi evidentně hraje a o jeho dopadení se zatím můžete nechat jen zdát. Do rukou se vám naštěstí dostane osobní deník vašeho dědečka a střípky skládanky do sebe začnou pomalu, ale jistě zapadat. Děda Gus byl totiž soukromým očkem a shodou okolností kdysi pracoval na případu, který se až příliš nápadně podobá tomu vašemu. Kdo tehdy zabíjel? Je možné, aby pachatelem dnešních vražd byla ta samá osoba? Na to budete muset přijít nejenom v kůži Viktorie, ale i dědy, protože v moment nalezení deníku se hra rozdělí. Střídavě tak budete pátrat jako Gus v ulicích prvorepublikové Prahy po rozparovačovi z Perlovky a jako Viktorie vyslýchat svědky v zimou sužovaném Chicagu. Prostředí obou měst je zpracováno vskutku výborně a byť se našinec asi zasměje nad některými českými nápisy a rádoby českými jmény místních obyvatel, nelze zdejší Praze upřít svým způsobem magickou atmosféru. Většinu času vám zaberou rozhovory s řadou postav, u nich však nelze volit témata, protože ta jsou předem daná. Dialogy se automaticky zapisují do deníku, stejně jako úvahy hlavních hrdinů o vývoji jejich případů. Sběr předmětů je upozaděn, nejvíc váš mozek potrápí zdejší rébusy. Hádanky v Still Life nejsou z kategorie jednoduchých, přesto se dají s troškou štěstí a notnou dávkou trpělivosti vyřešit. Tohle je jedna z těch snažších. Dědečkovu truhlu v podkroví chrání zámek s několika symboly. Je třeba nastavit správnou kombinaci, avšak otočením kteréhokoliv z válečků se dají do pohybu válečky další, takže to není zas taková legrace, jak by se na první pohled mohlo zdát. Následující úkol je o poznání složitější. Z příslušných surovin je třeba upéct zázvorové sušenky, mňamku pro vašeho mlsného otce. Problém je v tom, že recept je poněkud nesrozumitelný a obsahuje pokyny typu přidejte hrnek lásky a čajovou lžičku smyslnosti. Selským rozumem musíte vydedukovat, co je co a kolik té či oné ingredience bude potřeba. Dobrou chuť! Ve třetím případě se zahrajeme na zámečníka. K dispozici máte dva šperháky a postupně musíte vyháčkovat jednotlivé západky. Vtip je v tom vhodným umístěváním šperháků západky zaseknout tak, aby zůstaly na svém místě a nepřekážely v postupném pronikání do hlubin zámku. Západky jsou ale vzájemně propojeny, což vaše konání poněkud znesnadňuje. Nakonec si ukážeme dvě arkádové vložky, jimiž se autoři pokusili své dílo zpestřit. Jako Gus budete s baterkou bloudit pražskou kanalizací, jako Viktorie se s robotem na zneškodňování výbušnin pokusíte prokličkovat lesem laserových paprsků. Vedle vynikající grafiky musíme rozhodně vyzvednout skvělý hudební doprovod. Zvuky jsou na tom o poznání hůř a animace postav působí místy poněkud nepřirozeně. Na některých místech by také možná neškodila menší nápověda. Pro ty, kdo nevládnou cizím jazykem, máme dobrou zprávu. Hra u nás vychází v češtině. Pokud jste jméno Gus McPherson slyšeli poprvé až v naší recenzi na Still Life, vězte, že tenhle sympatický obrýlený chlápek se na obrazovkách domácích počítačů objevil už v roce 2002. Tehdy vyšla detektivní adventura Postmortem, jejímž byl jediným osamoceným hrdinou. Příběh se odehrával v Paříži, kde si ho najala svůdná žena, aby vyšetřil násilnou smrt její sestry a švagra. Hlavním rozdílem od dnes recenzovaného titulu je zcela odlišný způsob zobrazení. Okolí sledujete z pohledu vlastních očí, v každé lokaci se můžete volně rozhlížet v rozsahu 360 stupňů, přičemž svoji postavu uzříte pouze při rozhovorech a animovaných předělech. Když už jsme u rozhovorů, ty jsou zde mnohem interaktivnější. Vhodnou volbou otázek lze z podezřelých získat řadu informací, naopak díky přílišné aroganci u nich můžete upadnout v nemilost. Zajímavá je i skutečnost, že některé úkoly jde vyřešit různým způsobem, což u tohoto typu her nebývá zvykem. Postmortem rozhodně stojí za vyzkoušení.